Takže zdravím všechny, já jsem Mega, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme další sneak peeky na další aktualizaci v Clash Royale. Tak, dočkáme se teda úplně nový karty a je to teda Mega Minion. Bude stát 3 elíky, je to teda rare karta. A jeho maximální level bude 11 s tím, že pokud budete mít Mirror, tak bude až na levelu 12. Tak a když se bavíme o tom Mirroru, tak po updateu bude Mirror dávat ty karty o jeden level vejš. A doteďka to vlastně bylo tak, že ty karty dával o jeden level míň. Tak, tady můžeme teda rovnou vidět Mega Miniona v bitvě. Můžete tady rovnou vlastně vidět i rozdíl mezi malýma minionama a mezi tím Mega Minionem. Je to celkem směšný, protože když se podíváte pozorně, tak vlastně i uvidíte, že Mega Minion má mnohem menší křídla než ten normální Minion, ale ta damage je opravdu hodně slušná. Tady můžete vidět teda Mega Miniona na levelu 7, s tím, že dává opravdu moc pěknou damage, samozřejmě ještě tady je ve spolupráci s těma malýma minionama. A mezi tím, co jsem tak koukal na různý videjka různých youtuberů, tak jsem si všiml i pár nových věcí. Jako třeba tý, že budeme teda moc snížit vypnout ty emoji. Bude to teda tlačítko hned vedle toho, když budete chtít něco poslat. Potom, když vyhrajete bitvu, tak je tam taková nová animace. Já si myslím, že je to celkem hezký. Možná to bude chvíli nezvyk, ale mně se to zdá opravdu moc hezky udělaný. A potom teďka, jak můžete vidět, tak se mi mírně zdá, opravdu mírně, že když si dáte training camp a bojujete tam proti tomu počítači, že je konečně trošku chytřejší, protože... A přesouváme se na třetí sneak peek. Můžete zapomenout na turnamenty, protože jsou tady Victory Challenges. Dovolte, abych vám řekl, o čem tohle všechno vlastně je. Budete mít na výběr do joinutí vlastně do dvou, řekněme, těch challenge, buď do Grand Challenge nebo do Classic Challenge. Do Grand Challenge budete potřebovat 100 goldů, 100 gemů do připojení a můžete vyhrát 22 000 goldů a 1100 kartiček. A do Classic Challenge zaplatíte 10 gemů pro připojení a můžete vyhrát nějakých 2100 goldů a nějakých asi pár kartiček, nějakých asi 10. A tady vlastně můžete vidět, co je to ta challenge. Budete vlastně bojovat stejně tak, jako jste byli zvyklí v turnamentu a každá vlastně výhra bude přinášet větší a větší odměnu. Co se týče vlastně, když vyhrajete třeba 12 bitev, tak dostanete nějakou větší výhru, něco většího. A potom zase, jestli ale prohrajete třikrát, nemyslí se za sebou, jestli prostě prohrajete v tom turnamentu nebo v té challenge třikrát, tak pro vás turnament končí a odejdete s tím, co jste si za tu dobu stihli vlastně, řekněme, vyhrát, nazbírat. Tak, tady můžete vidět garantovanou výhru, což je těch 1400 goldů a 20 kartiček. A vlastně ta výhra pro toho nejvyššího, nebo prostě ta nejlepší výhra při 12 výhrách je 22 000 goldů a 1100 karet, což je opravdu úžasný. Za těch 100 gemů si myslím, že se to vyplatí. Tak, tady můžete vidět, jak to vlastně probíhá, zase tady bude tlačítko battle, vlastně, že vstoupíte do bitvy s někým. A jak vidíte, tak tamhle máte dole progress a jakmile vyhrajete těch 12 bitev, tak vlastně dostanete tu největší odměnu. Tam jste mohli ještě vidět kolonku, kde bylo loses a tam byly ty 3 místečka vlastně pro křížky, jakože počty vlastně pro her. Teďka vlastně se tady jenom tak narychlo projede ta bitva, aby jsme se dozvěděli, jak to bude dál. Tak, jak vidíte, týpek tady dostal 500 goldů a 10 kartiček za jednu jedinou bitvu. Tak, jak vidíte, tady se mu hned připsala ta jedna bitva, tam máte vlastně výhru. A hned pod tím máte napsáno další výhra, co dostanete vlastně za další výhru. No a takhle se to bude furt točit, až dokud nezískáte 12 výher. Tady vidíte střih a můžete vlastně vidět teďka v těch loses, v těch vlastně prohrách, že už tam je jeden křížek. No a jakmile budete mít 3 prohry, tak pro vás teda ta challenge vlastně končí a vy jdete z kola ven. Tak, já doufám, že jste teda tady ten princip tady těch challenge vlastně pochopili. Vím, že jsem řekl hodně málo, ale tak beru to jen tak jakože zkrátka. Stejně všechno uvidíte vlastně v let's playi a v tady těch věcech až po updateu. O tom budu mluvit nějak jakože víc dopodrobna. No a tohle se by byla teda z tohohle druhého a třetího sneak peeku všechno. Já doufám, že se vám tady ty sneak peeky líbily, pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit. Tohle videjko prostě lajkem. Mějte se krásně, těšte se na update a čus.